Já se nevím doma, ne. A půl si budu přijít. Zápas byl opravdu jako specifický, strašně zvláštní. Tlačili jsme v podstatě celý zápas, měli jsme spoustu šancí a ten gol jsme tam prostě nemohli dostat. Nevím, čím to bylo, co to bylo za zápas, bylo to fakt divný. Tak jinak ten turnaj se docela vyvedl, kromě tohohle zápasu, tak ty předešlí dva jsme vyhráli, měli jsme i herní převahu, ty soupeři byli celkem slušní. Nebylo to špatný, si myslím, až na poslední zápas samozřejmě.